Já jsem za to velmi ráda, jsem ráda, že jsem to mohla učinit osobně, protože oni čekali opravdu mnoho let, přes 20 let na to, aby tehdejší politická vůle vůbec schválila nějaký zákon, který toto bude umožňovat. Ten zákon je v účinnosti od roku 2011 a já jsem ráda, že ministerstvo obrany dostává opravdu tisíce žádostí o to, aby vyhodnotilo, zda opravdu tento příslušník nebo ta osoba byla součástí třetího odboje. Dnes jsme tady měli velkou škálu osob různých ročníků, starší i mladší, a já jsem poděkovala nejen jim, ale i jejím rodinám. Já osobně se domnívám, že to, co tehdy zažili, a když jsem studovala některé jejich životní příběhy, to si nikdo z nás neumí představit, zvlášť naše generace. Takže z mé strany jsem vyjádřila opravdu velký respekt a poděkování. Je to teda, jsem vám velmi velký dík ministerstvu obrany jako tohle, že tento krok učinila. Byly velké snahy prostě pošpiňovat bráchu za celý léta prostě. Musel jsem se tomu bránit, že? A jsem to teda velmi jako jsem děčen.